A musím říct, že v posledních, já tady bylo nějaké číslo, já se podívám, v posledních snad 6 letech nebo něco takového. Ono to tak vychází zhruba takové jedno nebezpečí za rok, co jsem tak jako tak odhadoval. Protože tady za poslední, já kecám, častěji, tři za rok. Totiž, přátelé, Kesslerův syndrom. Pan Kessler měl takový syndrom a proto se mu říká Kesslerův syndrom. Nebude mi stačit tohleto laďovské vysvětlení. Kesslerův syndrom je něco, co můžete znát, pokud jste viděli film Gravitace, kde je takový absurdní předpoklad, který není úplně smysluplný, ale má reálný podklad, ve kterém, že v gravitaci tam Sandra Bullock poletuje a nějaké kosmické trosky ji narazí do ISS, to rozstříští to ISS a to pak zase rozstříští jiné družice na mnoha orbitách. To nehrozí. Máme tady totiž orbitu, která je ve výšce 608 km nad Zemí, nad povrchem naší Země, což je výrazně víc, než je orbita ISS. ISS je něco kolem 400, nechci kecat. 300, 400, něco takového to má být. No jako každopádně i tak to jako není úplně jako no, těžící věc. Já to řeknu. Takže a na té orbitě, na mnoha orbitách naší Země lítá velké množství družic. Absurdní číslo ještě narostlo o absurdní další přídavek s tím, co rozjel Elon Musk a Starlinky, protože v podstatě... Vláčky Elona Muska v podstatě, já nevím, jestli nechci kecat, kdyby tady byl nějaký z kosmonauty, tak mě klidně opravte, ale tam se mluvilo o nějakých číslech, že se v podstatě strojnásobil počet družic na orbitě, minimálně počet aktivních družic. Ale my máme i mnoho neaktivních družic z období Sovětského svazu, i třeba z období amerického kosmického výzkumu, i armádního výzkumu, nebo armádních letů. A tyhle ty staré sondy nemají pohon, nebo ho mají vyčerpaný. Současné sondy to mají tak, že když skončí jejich životnost, tak se musí dostat na vyšší orbitu, na takzvanou parkovací orbitu, kde je řídčeji, a nebo se dostat do atmosféry, kde zhoří. Protože vlastně obojí dvojí dost pomůže. Že logicky, když se zamyslíte, představte si, že na sebou máte hejno much a teď to hejno much dáte do dvojnásobné vzdálenosti, tak ty hejna much je řidší a méně teda nebezpečné, než když je srazíte do menšího objemu. A taková parkovací orbita je proto jako bezpečnější a tam, když se něco jako srazí, tak to nepokryje takovou oblast. Ale při 600 kilometrech, což je opoje 200 kilometrů nad orbitou ISS, tam je celkem husto a stalo se, že dvě tělesa se vyhla, ale velmi, velmi, velmi těsně. Prakticky 20 metrů daleko od sebe proletěly a ve vzájemných rychlostech opravdu velkých, protože tady jsou rychlosti desítky tisíc kilometrů, 28 tisíc kilometrů za hodinu a si představte, že se tak jako dvě tělesa střetnou a způsobili by něco, jako kdyby najednou jste měli na orbitě létající brokovnice, nebo střely z brokovnic. A co by taková střela z brokovnice Tondo mohla udělat, prosím tě? Co by tak mohla udělat? Já jenom vteříku, jestli něco ještě dogooglím. No, tak to řeknu teda já. Ne, už to mám. Já jsem potřeba dopsat větu. Takhle, to, co by to udělalo, je tohle ten shotgun efekt, je ten, že si představíte, že se vám prostě na té orbitě sprsknou dohromady dva objekty. Každý objekt vám vytvoří třeba, řekněme, ať se vám to dobře počítá, 1000 úlomků, že, který se takhle brokovnicově rozprskne. Ty trefí další objekty, které se rozprsknou na dalších 1000 úlomků a ty trefí další a další a další a další a další a další. No a v podstatě se vám stane, že se vám celá Země obalí do toho Kesslerova syndromu, což je asi to, k čemu si chtěl původně dostat. A to je teda to, že tady budete mít tolik těch úlomků, které budou narážet do dalších úlomků, které vytvoří další úlomky, které vrazí do dalších úlomků, že se z toho stane v podstatě neproniknutelná vrstva pro cokoliv, co bychom chtěli vypustit z této planety a vyletět s tím někam do vesmíru, protože v podstatě nebude kudy se vyhnout nějakému tomu úlomku. A tomu se pak říká ten Kesslerův syndrom. Takže
jako reálné riziko s tím, že my jsme měli jednu takovouhle srážku v roce 2009. A vtipné je, že tenkrát to bylo, vlastně to byla ruská družice Kosmos 2251 s Iridium 33 a tentokrát to byla ruská družice Kosmos 2221, ono nějaké ty kosmosy nám tady zlobějí poměrně. A mělo to teda být s satelitem na sledování termosféry, ionosféry, mezosféry, že jo, v podstatě naší planety, agentury NASA. A došlo tam jako k té skoro kolizi a byly od sebe pouhých 20 metrů přitom, což není mnoho. Opravdu jako u objektů, které se nemohou korigovat svojí, vlastně, že už nemají ty pohony, že žádný, tak je to opravdu velice, velice blízké setkání a tam to mohlo skončit blbě a samozřejmě jako čím déle budeme v čase tím těletě a čím více toho budeme vypouštět na tu orbitu, tak se, pokud jako na to si nebudeme dávat pozor, tak tato rizika budou jen a jen růst, nebudou se zmenšovat. A samozřejmě na to jako lidstvo myslíme a jako existuje spoustu projektů, jak tomuto zabraňovat, jak případně odstraňovat nějaký ten bordel, ale to všechno jsou to takové, řekněme, experimentální návrhy, nápady a uvidíme, jak to do budoucna bude vypadat, protože vím, že v chatu byla nějaká otázka, jestli už je nějaký satelit, který chytá jiný satelity a tak. Jako říkám, tam, jsou tam nějaké projekty, ale ještě nemáme nic pořádně efektivního. Ano, náš drahý Zabý systém se na to zeptal a ano, nápady jsou, ale nebyl ještě ani jeden realizovaný. Já trochu čekám, že se... Takhle. Na orbitě je to těžší, aby se to stalo nějakým stylem startupu, jako se třeba stalo teď odplastovávání moří. Protože když se zamyslíte nad tím rozsahem, ono je to relativně srovnatelné, když vidíte tu kouli, která je pokrytá oceány, a pak vidíte tu kouli o pár stovek kilometrů dál, která je pokrytá družicemi, tak jasně ten povrch je větší logicky, ale je to podobná snaha a co se týče plovoucích bordelů v oceánech, tak na to vzniklo několik startupů, které samozřejmě teď jako sbírají pod finance od podporovatelů a možná do budoucna, když se ukážou jako rentabilní, že budou fakt ukazovat několik tun nazbíraných třeba za měsíc, tak budou říkat, tak ty státy, které to znečišťovaly a možná by se třeba i nějaká jako obchodní komunita mohla shodnout, že každý bude teď platit nějakou daň z odpadu, z výroby odpadu a třeba i ty velký řetězce, jako dovedl by si to představit, tak se z toho by pak platil tenhle ten servis, protože v současnosti je to hodně nadivoko právě na té orbitě. No. Tam jsou ještě jenom dva takový zajímavý dotazy. Jeden od Xavera z Utyčenci, který se dají prakticky, ne, počkej, ne, Odhada v letadle, což byl strašně divný film. Každopádně, takže tři dotazy celkem. Takže Xaver a Had v letadle, jestli by nezačaly sami padat ty části, ano, začaly, ale trvalo by to hodně dlouho. Takže v podstatě ty si vím, že bys měl třeba na 100, 200, 300 let v podstatě zaseknutý jakýkoliv vesmírný průzkum, protože bys to prostě nedostal nic. A ještě k tomu, jo, by si přišel o všechny satelity prakticky, protože takováhle vlna typu to, fakt, opravdu toho jako full scale Kesselova syndromu by ti opravdu sundala všechno, co tam máš nahoře, takže jako postupně. Takže tady se bavíme jako o tom, že veškeré věci jako GPS, telekomunikace a teda všechno by bylo v háji, což je něco, co jako opravdu nechceš. Takže to, že by to za 100-200 let popadalo všechno na zem a mohl by začít od nuly, je asi uspokojivé, jako, nebo je ulehčující jako informace, ale ne za stolik. A pak je od Lenzy dotaz, jestli by ta vrstva bránila proti meteorům. Nope, ne, ani trochu. Že tady se bavíme, výsledek by byly malinkaté úlomky tak blízko zemi, že jakékoliv případné kolize už by asi jako moc... Pokud by to nebyl hodně malý meteoritek, který by stejně schozel v atmosféře, tak by to asi nehrálo žádnou roli. A potom bránila by ta vrstva oteplování planety, kdyby byla hustší. To je zajímavá otázka. Já si myslím, že by se to tak nějak vynulovalo, protože určitý věci, které tam jsou, tak jsou silně odrazivé a něco by odráželo na tu zemi, něco by naopak odráželo pryč. Nějaký záření.
zajímavá otázka. Možná se na to už někdy zaměřil, ale spíš asi ne. Že ono není moc čeho čerpat na to data, takže, ale to je jak dotaz zajímavý. Tak jsem chtěl zmínit. Ne, tak určitě, přátelé, ale nestalo ani to, co jste jeden napsali, by se nestalo. Ono jde o to, že ty úlomky jsou fakt malé, bavíme se o řádech několika centimetrů až jednotky milimetrů, což je dost na to, aby vám to roztříštilo nějaké křehkou součást. Prostě představte si kovovo, křemíkovo, skleněnou plastovou konstrukci těchto družic, kterou to prostě rozničí. To jako dokáže, když se to srazí. Nebo především solární panely. Vzpomeňte si, ale vy si nespomeňte, vy jste mladí, ale vzpomeňte si, nebo vygooglete si solární panely na Miru, které sice nebyly sraženy s orbitálním smetím, ale byly sraženy s tím, že jedna sonda špatně zaparkovala, ale tohle bylo v době, kdy tolik družic ještě nebylo. A teď se bavíme o masivním množství družic, které teda by měly na konci svého života někde to uzavřít a ukončit, ale je to to samé, co asi pozorujete, pokud je vám více než, řekněme, 35, možná i na 40, a zvykli jste si, že když jste chodili ve městech po chodnících a silnicích, tak jste si mohli jako malé děti hrát a co děti, měli jste si kdy hrát a teď je ta doprava tak hustá, si vyloženě prostě pamatuju ten rozdíl, vidím ten rozdíl proti svému dětství, jak je hustější doprava v českých zemích na silnicích a přesně tohleto se prostě děje na orbitě. A co se týče oteplování, nikolivěk ta vrstva je málo hustá, ale dovolím si dát krok stranou, takzvaně až zvědátelský krok stranou, protože v týdnu ve vědě, které se můžete dívat na ty novinky, které jsou vždycky nějak vybrané, tak ještě máme vždycky bottom. A někdy ty novinky jsou také dost zajímavé, které bych možná i pošťouchl na pozici topu. A zrovna tady je totiž novinka, kdy odborníci varují před geoinženýrstvím. A já bych jenom krátce to zmínil, protože je to trochu novinka, kterou dáme, jak to nazvat, zbraně a náboje konspiratorikům, protože řeknu, aha, Soros, teď vlastně jde vidět, že to je chyba, to geoinženýrství, to ovlivňování, ty chemtrails, ne, tady jde aspoň pěkně vidět, jak to funguje. Protože, jak to funguje bezpečně, protože obecně už máme několik úvah toho geoinženýringu, které by ovlivňovalo globální počasí. A jeden z těch typických příkladů je, že by se dávaly nějaké drobné částečky do atmosféry, které by tam odrážely část slunečního světla pryč, zpátky, a takže by v podstatě zvýšily takzvané albedo naší planety a nedocházelo by tak rychlému oteplování planety. Že sice ty sajréty, co vypouštíme do atmosféry, oxid uhličitý, metan by zůstalo, ale vlastně... Ne, to si neřek. Ale jako to přijímané teplo by s tím tak neinteragovalo, že globální oteplování je interakce těchto chemických látek se zářením slunečním. Ale už se o tom mluví dlouhou dobu. Samozřejmě jde se fakt po malých krůčcích, protože tohle není jako věc, co OK, Slováci se rozhodnou, že si změní globálně počasí. Takže si nad sebe jako vypustí třeba částice. Výborný nápad, akorát ty částice nebudou na slovenské jenom. Je to jako rozptýlí všude. A to je přesně ten problém, že kdybychom se už pro něco rozhodli, tak by na to musel být fakt celoplanetární konsenzus, čehož se jako úplně vidím, jak se celoplanetárně na něčem shodneme. Jako bez problému. všechny národy, jo, přátelé. Ano, ano. Já tady u tohohle toho samozřejmě zase jako vtipný, že zatímco sociální síť X, dříve známá jako Twitter, je prostě teď jako plná prostě chemtrails a dalších jako kravin a úplně to tam jako bují jak masivní nádor s obrovskými dosahy, tak jako zase samozřejmě tohoto si ti lidé jako zajímavě nevšímají, že jako jo, že ty si vem, že tady máš prostě skupinu lidí, která prostě zve o chemtrails, fotí tam prostě nebes, jako když jdou na procházku nebo po ránu a říkají, ty, to je zase čart, jo, ty nás zase sypou.
A potom tady máš prostě jako reálný vědecký experiment, který ti pracuje s tím, že ty reálně letadlem rozseješ aerosoly do vzduší, abys odklonil sletí záření. A tam je ticho po pěšině. Prostě to si nikdo nevšimne. Prostě úplně dada. Nic. Prostě jako, jo, místo jako fakt nula zájmu. Jo. A ty si jako říkáš jako hele, ale jako víte o tom, že tady jako to někdo chce fakt jako reálně jako tady něco zkoušet. Ne, dobrý. Ne, to je super, prostě... to je super. Jako aspoň ne. Vidíte, jak já nechci. Kolik je? Už ne. Po desátý? Ne. Není po desátý. Není, jak neintelektuální některé ty skupiny jsou. A ne, jako nevšímají si... Ne, ale pěkně na tomhletom příkladu vidíme, protože já jsem dal úvod, neřekl jsem tu pointu. Jelikož v podstatě shromáždění OSN bylo na to jako tady přesně to, co říkáš ty, tady je vyloženě jako námět pro tyhle ty konspirační skupiny. Bylo shromážděný OSN pro životní prostředí, sezvalo vědce, aby se teď o tom jako diskutovalo. OK, jaké máme metody a možná si vzpomenete na předchozí díly Vinátora, kdy byl výborný nápad, nebyl vůbec špatný, který říkal, hele, atmosféra trošku nebezpečný, nechceme to úplně jako zasírat, protože nevíme, jak dlouho to v té atmosféře vydrží, ono to poklesne, samozřejmě, jako ty částice. To tam jako nebude věčně, to tam prostě bude třeba měsíce, roky, možná desítky let, ale to je nebezpečný. Pojďme vypouštět v podstatě prach na orbitu Země, kde vyloženě se rozpílí jako i hned. Že by se dá z nějakých konkrétních bodů, nebyl by teda na orbitě, v podstatě by byl jako vypouštěn, ale hned by se velmi rychle rozptyloval, takže to by bylo mnohem bezpečnější, ale zase jako dělat v podstatě továrny na prach z měsíce, to úplně jako taky jako není levná věc. Ale tahle ta konference teda se věnovala, OK, tak pojďme si teda zhrnout, které jsou nerozumnější a jestli se nad tím budeme dalších desítky let zabývat. Protože fakt to globální oteplování, přátelé, je sakra problém. Bys předchozí novinky, že jsme překonali už o 2 stupně Celsia globální teplotu oproti předprůmyslové éře. To jsme ještě neřešili, to teprve budeme řešit. To jsme řešili už minulý týden. No, ale ve výsledku máme tady stav, že se teda věci jako debatovaly a myslelo se, že vyjde třeba jako doporučení, hele, tyhle ty dvě techniky jsou jako asi nejlepší, pojďme se tím zabývat, ale vyloženě velká skupina vědců řekla, a spíše podpořená hodně politiky, řeklo, neměli bychom se tomu vůbec věnovat. Pojďme dát rezoluci, že geoinženýrství se současnou lidskou technologií nebudeme vůbec dělat. Takže zatím, což... reasonable, ale aspoň vidíte, jako, že to nějak funguje, že to není, aha, takže my tady techno-optimisti, pojďme prostě už to jako, ale negativní optimisti řekli, ne, pojďme to zkoušet. Já bych jenom dodal, že ironicky se hodně zmiňovali, já to nechci říct špatně, ale jeden z těch, kdo to uzavření dohody on nepoužívá, pozoruhodný posunem byla výzva některých zemí k uzavření dohody o nepoužívání úprav slunečního záření. Kerry, Gupta a Hughes tento postoj důrazně podporují. A myslím, že dále v článku se dozvíte, že Gupta samozřejmě prezentuje indickou vědu, která... A hlavně pan Gupta je tady hodně prominentní postava mimochodem v tomhle oboru. Nebo jako on je hodně jako známý pán, ten Arti Gupta. Oni jako všichni tyhle ty tři jsou poměrně jako známý věci tady v tom jakoby klimatickým oboru, řekněme, ta uznávání, respektování, takže jako v podstatě jejich práce jsou většinou docela dobře přijímaný, takže já se ani jako moc nedivím, že zrovna jako to přichází od nich, protože jako oni opravdu, jako pokud vždycky někoho uvidíš, kdo o tom mluví jako docela racionálně a rozumně o tom tématu, tak to jako většinou budou právě tyhle ty tři. A samozřejmě i spousta dalších, jako samozřejmě, jo, ale jenom, že mě jako nepřekvapuje, že vidím tyhle jména. To je jenom tak jako jasné. Na okraj. Ale, ne, já bych chtěl dodat, že třeba ironie, já nevím, jestli pan Arti Gupta je indický přistěhovalec nebo přímo indický vědec, který současně působí v Indii, ale zrovna mně to přijde ta ironie v tom, protože Indie je země, která na to asi doplatí, na to globální oteplování, jedna z prvních,
velkých zemí. Samozřejmě ano, hned se teď jako na mě teď škardě podívali všechny přímořské malé země, kde hladina moře postupně způsobuje, že už ty země nebudou existovat, ale spíš myslím Indii, kde ty teploty tak rostou a při zvýšené vlhkosti bude velká část Indie za 50 let neobyvatelná. Jinak je to paní Gupta, jen tak mimochodem. Je to paní Gupta, je to Aarti Gupta. Omlouvám se jí, omlouvám se paní Gupte. Tak, tak. No v pohodě. Počkej, kde jsme to byli? Kde jsme to byli? Já k tomu ještě jenom v rychlosti dodám, no, že ono, já jsem si tam jako dělal srandu z těch konspiračních teorií o tom, ale ono to je takový krásná ukázka toho, jak v podstatě ta úzovanost těch konspiračních teorií potom jako v podstatě zamaskujou ty reální problémy, že jo? Že ty, když se o tohle zajímáš, tak spíš narazíš na tyhle ty uzvaný s prominutím idioty, a nemyslím to jako urážku, ale terminus technicus, než na to, že narazíš na nějakou jako legitimní vědu a na legitimní věci, které se tam ohledně toho dějou. Že jo? Takže a zároveň samozřejmě, když potom budeš chtít řešit nějaký ty problémy s tím spojený, tak zase spíš prostě narazíš na nějakou tu pokřivenou prostě pavěru, než na tu skutečnou vědu. Což je rizik z informací a konspiračních teorií obecně, že to právě jako kalí to poznání a jako lidem to kalí ten přístup právě k těm informacím, takže je to jako smutný a bohužel. No. A mně se líbí poznámka... Samozřejmě k tomu i nám... Ano. Mně se líbí poznámka IC2 v chatu k tomu, že je i dost katastrofických filmů, co bylo, co dělalo, když lidstvo zkoušelo geoengineering a způsobilo mrazivou saldová archa kolonie. Hele, na to ironie, protože když se zamyslím na skvělá, nebo neméně skvělá dramatická díla, tak třeba můj milovaný Stargate a koncept příběhů kolem Ashenů, kdy lidstvo potkalo, možná si vzpomenete, že lidstvo potkalo rasu vyvinutější než oni, která nabídla spojenectví, a tím jsme úplně jako dali Goldum na prdel a najednou se ukázalo po desítkách let a museli se tam pak naše hrdinové vracet v čase a dávat si tu informaci, aby se nepotkali s Ašeny, tak se ukázalo, že ašenské očkování, které bylo pro celé lidstvo, aby způsobilo odolnost proti všem nemocem, které samozřejmě Ašení byly pokročilejší, tak ve skutečnosti způsobilo sterilizaci. Takže to je takový, pak někdy zjistíte, že vlastně ty konspirační teoretici možná ani nevychází z reálných obav, ale z výborných filmových děl, kde to prostě bylo řečeno, tak to musí být pravda, ale je ironie, že... No, ale tak ono obecně jako spoustu konspiračních teorií vychází z nějaký v podstatě jako literatury a právě z různých jako sci-fi žánru, tak povodně, jako když se díváš po těch různých zdrojích těch konspiračních teorií, tak tam to najdeš jako poměrně často, že jo. A co si budeme povídat, že jo, tak teď je spopularizovaný díky panu Mikýřovi i ten krásný příklad scientologie, kdy celá scientologie tím panem Hubbardem je v podstatě opravdu založená na jeho vlastním sci-fi, který on jako neúspěšně napsal předtím, že jo. Tak prostě nevyšlo mu sci-fi, tak si na tom založil již úspěšnější církev. Takže tam jako to, ta inspirace je tam často. Nicméně myslím si, že i v dnešním týdnu ve vědě možná ještě nám k tomu vědci něco poví. Tolik nejnovější novince na kanále Vidátor. Pokud se vám video líbilo, dejte like, koment nebo přímo odebírejte celý náš kanál. Pokud se vám něco nelíbilo, napište to do komentáře a minimálně nám zlepšíte dosahy a také třeba zlepšíte i to, jak v budoucnosti budeme dělat naše videa. To jsem řekl, by zbytečně složitě.